Vítám vás na dalším kroku na cestě z deprese, ve kterém bude řeč o utrpení. To je takový moje téma. A řekl bych, že jsem celý život poctivě praktikoval, spíš než teoretizoval. Si vzpomínám, když jsem se poprvé dozvěděl, když jsem byl dítě, tak jsem se dozvěděl o existenci pojmu stres. A tehdy jsem si uvědomil, že kam paměť sahá, tak jsem celý život ve stresu. Že to je slovo, který popisuje moji situaci. To nebylo příliš povznášející. A pak to trvalo ještě spousty let. Když mě bylo nějakých 18, tak jsem si říkal, kdybych měl Big Beatovou kapelu, což jsme tehdy chtěli skoro každý, tak bych chtěl, aby hymnou té kapely mojí byla skladba s názvem Utrpení. A ta by zněla asi takhle. První den je utrpení. Druhý den je utrpení. Třetí den je utrpení. Čtvrtý den je utrpení. Pak se to trošku přestává s tím číslováním postupně rýmovat a pak se to zase rýmovat začne. Čtyřtý den je utrpení. Jo? Prostě jsem praktikoval, protože ta píseň by vyjádřila můj pocit, že všechny dny jsou utrpení. No a název tohohle videa je Utrpení povznáší, což je záměrně kontroverzní výrok. Je kontroverzní, rozhodně to není pravda, tak jak se to řekne. Jo? Pravda je to z hlediska, řekněme, klasické duchovnosti, křesťanské a třeba i jogínské, kde je takový mechanistický pohled na karmu, že člověk, který způsobí nějaké utrpení, no tak podle zákona karmy musí odpovídajícím způsobem potom sám trpět. A když to odtrpí, tak má hotovo, tak je jako očištěný tím, že sám trpěl. Jo? Naproti tomu je zkušenost lidí, kteří opravdu trpějí, která je přesně opačná a říká, že utrpení sráží a oslabuje. Jo? Když dítě vyrůstá v nepříznivých podmínkách, kde nemá dostatek emocionální podpory, teď mluvím taky o sobě, jo? No tak není povzneseno, je oslabeno. A když pak jsem jako oslabený, emocionálně oslabený, přišel mezi děti do kolektivu, no tak jako oslabený jsem byl terčem šikany, jo? Což je příběh, který mnozí z vás asi znají taky. Jo? Pokud člověk zažije nějaký větší utrpení, tak často je překvapen, jak strašně ho to srazilo, jak prostě tam není ani stopy po nějakém povznesení. Jo? No, tak jak to je? Budu dneska vyprávět o tom, jak jsem přesvědčený, že to je, protože s tím mám bohatou zkušenost, neboť jak jsem již byl pravil, celý život praktikuju. Jo? Ale taky u toho trochu teoretizuju, což se chystám dělat právě teď. Jo? Tak napřed k tomu klasickému mechanistickému pojetí karmy, která v podstatě je podle konceptu oko za oko, zub za zub. Jo? Když způsobím někomu utrpení, tak potom musím sám trpět a když si to otrpím, tak mám hotovo. Z čehož plyne, že pouhé absolvování utrpení člověku nějakým způsobem očišťuje karmu. Jo? Z toho plynou takový třeba jako je katolický pojem očistec. Tam prostě lidi trpí a až inkasují nějaký kvantum utrpení, no, tak jsou očištěni. Tak to rozhodně takhle nefunguje. Jo? Protože utrpení automaticky rozhodně neočišťuje a nepovznáší. Utrpení spíš ubíjí a člověka znevýhodňuje. Jo? Mě napsala pod moje poslední video jedna ctěná děvačka. Když to všecko přežijeme, tak pak budeme zoceleni jako diamant. No tak to je v souladu s tím, co tady kritizuju. To není vůbec pravda. Jo? Pouhé přežití nestačí. Pokud to jenom přežijeme, to utrpení, tak pokud na nás opravdu dopadne, tak budeme zvalchovaný. Nebudeme povznesený.
na to, aby utrpení povznášelo, je něco potřeba víc. Jo? Na to, aby utrpení povznášelo, je potřeba přijetí. Utrpení povznáší úměrně tomu, nakolik je přijato. Jo? Utrpení povznáší úměrně tomu, nakolik je přijato. Pokud přijato není, tak člověka akorát ničí. To je opravdu prověřeno mnohonásobnými celoživotními experimenty. Jo? Je to tak, jo? Není žádná naděje, a považuji ten výrok za falešnou naději, že pouhé absolvování utrpení člověka očistí. Ne, pouhé absolvování utrpení člověka spíš zničí, nebo poničí, nebo oslabí, nebo ubije, nebo prostě ho dá dolů. Jo? Já bych teď připomněl svoje schéma prožívání, který maluju ve videu Depresivní cyklus. Jo? Zkuste si ho vybavit a pro ty, kteří se mě pořád ptají na nějaké návody a pak se jimi stejně neřídí, když jim je řeknu, tak dávám návod. Sjeďte si video Depresivní cyklus a to schéma prožívání, který tam maluju, si hezky obkreslete na A4, to znamená zastavte si to video v momentě, když už je to schéma hotový, dokreslený, obkreslete si ho a meditujte nad ním. A pokud chcete z tohohle videa mýho teďka současného něco vytěžit, tak to klidně vypněte, sjekte si Depresivní cyklus, obkreslete si ten obrázek a pak sledujte znovu tohle video o utrpení s tím obrázkem. A o co mi jde? Jo? Tam se pokouším vysvětlit princip, jak to funguje. Utrpení je prožitek. Jo, utrpení patří do oblasti prožívání. A většinou to utrpení je působeno nějakou realitou, takže to patří i do oblasti reality. Jo? No, a když člověk trpí a je mu tam blbě, no tak samozřejmě instinktivně to odmítá, protože prostě nikdo dobrovolně jako netrpí. Nikdo nechce trpět, každý se snaží to odmítnout. A ve chvíli, když člověk odmítá své prožívání, což je ta ten chvíleček úplně na konci vpravo toho schématu prožívání. Ježíš, tady vrtaj, já jsem v roli oběti, tady pode mnou vrtaj. Tak steku v paneláku, příklepová vrtačka, akustický zázrak. Jo? Tak v momentě, když člověk jako má k tomu nějaký postoj, no tak to prostě to utrpení odmítne. A když ho odmítne, tak to pošle dolů. Jo? A tím si zadělává na depresivní cyklus, protože když odmítá svoje prožívání, což opakuje přirozená instinktivní reakce, prostě nikdo netrpí rád, jo? Tak když člověk odmítá své utrpení, tak to prožívání se tím odmítáním zhoršuje. Když člověk odmítá ty příčiny, které to utrpení působí, což je zase přirozená instinktivní reakce, no tak zhoršuje tu realitu. Jo? Takhle reagují děti. Jo? Málo který dítě je utrpením povzneseno, většinou je utrpením ubíjeno. Jo? Jsou děti, které jsou výjimkou a které už v dětství se dokážou tomu zepřít a nějak to z nich vyková třeba silnější osobnost, ale já jsem mezi ně rozhodně nepatřil a je to spíš jako výjimka. Jo? Takže pokud člověk trpí a to utrpení odmítá, což je přirozená instinktivní reakce, no tak ho to rozhodně nijak nepovznese. Toho akorát sráží dolů úměrně intenzitě toho utrpení. Jo? No a můj objev, který tady prostě inzeruju v každém videu, je, že je potřeba to přijmout. Je potřeba se to přijetí naučit a je potřeba ho praktikovat. Je potřeba se naučit přijímat utrpení a přijímat i jeho příčiny. Úměrně tomu, nakolik je člověk schopen své utrpení přijímat a přijímat i jeho příčiny, je schopen to poslat směrem nahoru, to znamená do toho cyklu duševního zdraví. Jo? Pokud člověk přijímá svoje prožívání, no tak ho tím zlepšuje. Pokud člověk přijímá příčiny v realitě, které vedou k utrpení, no tak tu realitu tím zlepšuje. Jo? A úměrně tomu, jak člověk dokáže rozjíždět cyklus duševního zdraví, tak se zvyšuje jeho letová hladina. A vysoká letová hladina je nejjistější obranou proti utrpení. Znovu opakuju, nejspolehlivější obranou, ochranou proti
utrpení je co nejvyšší letová hladina. Já jsem o tom mluvil už v minulém videu, tak o tom mluvím zas. Jo? Znovu opakuju, nejspolehlivější ochranou před utrpením je co nejvyšší letová hladina. No a funguje to podle dvou zákonů, že jo? Podle zákona tíže a podle zákona přitažlivosti. Podle zákona tíže to funguje tak, že čím jste lehčí, čím víc dokážete ve svém srdci nahradit odpor přijetím, tím jste lehčí, tím prostě váš duch jako lehkne. A když váš duch je lehčí, no tak stoupá. Jo? Prostě jako těleso ponořené do kapaliny třeba. Prostě stoupá do lehčích oblastí. Přirozeně, automaticky. Jo? Ten vzestup je následek přijetí. A čím člověk nastoupá takto přirozeně vejš, tím líp je chráněn proti utrpení, protože v těch lehčích oblastech je toho utrpení míň. A čím je člověk vejš, tím je tam toho utrpení míň. Jo? A to též se dá popsat zákonem přitažlivosti. Jo? Pokud je člověk plný odporu a plný zloby a je v roli oběti, no tak podobné přitahuje podobné. Jo? Tak si prostě přitahuje to, co odmítá a ono to, protože taky podle zákona, co odmítáte, to přetrvává, jo, a prostě to utrpení se dostavuje víc, jo. Když člověk nastoupá a je lehčí a jeho srdce je víc plný přijetí s láskou a vděčností, no, tak přitahuje přirozeně podle zákona přitažlivosti to, co tomu odpovídá, to znamená přitahuje lehčí a hezčí prožitky, lehčí a hezčí prožívání, jo. Já vím, že je to furt stejný, ale já mám pocit, že když za mnou někdo přijde, nebo i třeba si telefonujeme a říká, že zná moje videa, tak mu to po každý tohle musím vysvětlit úplně od začátku. Jo? Takže pro boha lidi, tohle je to nejdůležitější na duchovnosti, tohle je to nejdůležitější na terapii, tohle je to nejdůležitější v životě. Jo? Učit se prožitím transformovat utrpení na přijetí. No a k tomu slouží všechna moje videa, o ničem jiným tady není řeč. Jo? Takže prosím, utrpení povznáší úměrně tomu, nakolik je přijato. Pokud přijato není, tak akorát ubíjí. Jo? Tak já vám držím palce, abyste na to vlítli podle mojí uživatelské příručky, mého předposledního videa, jo? A opravdu drillovali přijetí, protože to je to nejlepší, nejistější a nejefektivnější, co můžeme udělat pro to, aby jsme netrpěli tolik. Jo? Já si v utrpení nějak nelibuju. Já se radši raduju, než se trápím. Jo? Není to tak, že bych si ho zamiloval, že bych si ho oblíbil, že bych třeba vykonával nějakou askezi, ve které bych se zříkal radosti. Nic takového nedělám, protože to nechci dělat, protože mám samozřejmě radši radost než utrpení, ale život nám dává obojí, ať chceme nebo nechceme. Jo? Takže já, i když to utrpení nemám rád, znovu opakuju, utrpení nemám rád, a lidi, kteří tvrdí, že ho mají rádi, tak mi nad nima visí otazník. Jo? Utrpení nemám rád, ale učím se ho přijímat. Učím se přijímat utrpení. Učte se to taky a všechno ostatní vám bude přidáno. A k tomu zejména hodně lásky ve všech podobách.